letadlo je taková jako ikona určitého období. Tady na těch závodech to dostává strašně těžký. Je to úplně jiný svět, ta skupinová akrobacie. Fakt jsem si nedokázal představit, že to bude takhle psychicky náročné. Jak jsme později zjistili, tak na řízení je to asi trochu větší mrcha. Dobrý. Něco se stalo? Mě vypadlo rádio. No, mě taky. Tohle mě teda jako děsí. Tak v pohodě to všechno nikdy není. No, když se to pak tam švihne naplno, ono se to zase blbě zastavuje. Zatím z toho mám docela strach, ale neexistuje, že bych to vzdal. Je to otázka cti, prostě vydržet jako. A teďka to začne, vole. Petro vzdala karty. Perfektní, ty vole, perfektní. Chybu prostě nesmím udělat a zatím je dělám. Jsme hrozně blízko, Moniko, to neuplesáme. Vždycky se může něco podělat, že jo, ale budeme doufat, že to přežijeme další víkend ve zdraví, no.